Jmenuji se Tereza Chvojková a narodila jsem se v Havířově. V současné době studuji v Ostravě mediální komunikaci. Mezi mé záliby patří cestování, mezi mé oblíbené destinace patří například Irsko nebo Holandsko. V současné době bydlím v Ostravě na koleji v Mariánských horách. Dobrý den, mé jméno je Blanka Štramberská, pocházím z Ostravy, je mi 24 let a momentálně studuju druhý ročník na Vyšší odborné škole Jana Amose Komenského, obor mediální komunikace. Mezi mé koníčky patří kultura, film, divadlo a cestování. Mojí oblíbenou barvou je žlutá a v budoucnu bych chtěla dostudovat ještě bakalářské studium v Praze a chtěla bych se věnovat reklamě nebo televizi. Jmenuji se Alžběta Herberová, jsem z Ostravy, bydlím v Koblově. Navštěvovala jsem střední školu s oborem pedagogického lycea. V nynější době studuji mediální komunikaci na Vyšší odborné škole Jana Amose Komenského v Ostravě. Ráda trávím čas s přáteli, mám ráda zvířata, děti, sport, ráda cvičím, tancuju, jezdím na kole. V budoucnu bych se chtěla věnovat reklamě nebo pracovat v televizi. Jmenuji se Wendy Havelková, pocházím z Ostravy a po vystudování uměleckého gymnázia jsem nastoupila na roční pomaturitní kurz anglického jazyka. Následující studium a mé současné studium je mediální komunikace na Vyšší odborné škole Jana Amose Komenského. Po absolvování této školy plánuji odstěhovat se do Británie a žít tam a dělat kariéru taky tam. Dlouhých 11 let byl součástí mého života tanec, ale bohužel ze zdravotních důvodů jsem byla nucená skončit. Teďka, co mě zajímá, je hudba, můj přítel, tetování a co mě opravdu vystihuje, tak jsou mé červené vlasy. Jmenuji se Lenka Navrátilová, je mi 22 let a bydlím v Mikulovicích. V současné době studuji Vyšší odbornou školu Jana Amose Komenského v Ostravě a bydlím v Mariánských horách v domě dětí a mládeže. Mezi mé oblíbené sporty patří fotbal, hokej a také krasobruslení. Každou druhou až třetí noc vstávám na hokejové zápasy týmu New Jersey Devils a fandím svému oblíbenému hokejistovi Jaromíru Jágrovi. Mám ráda také fotbal, a to konkrétně český klub Viktoria Plzeň a také londýnskou Chelsea. Mezi mé oblíbené pochutiny patří pizza a také Coca-Cola. Mám ráda červenou barvu a nesnáším knihy, učení a německý jazyk. Dobrý den, jmenuji se Petr Vrbata, je mi 23 let a pocházím z Podkrkonoší ve východních Čechách. Vystudoval jsem střední umělecko-průmyslovou školu hudebních nástrojů a nábytku, obor umělecko-řemeslné zpracování dřeva. Poté jsem se odstěhoval do Ostravy, kde jsem se věnoval německému jazyku a získal certifikát B1. Pak jsem přestoupil na obor mediální komunikace, kterému se nyní věnuji a věřím, že ji úspěšně dokončím. Dále bych chtěl pokračovat jako novinář. Jmenuji se Pavla Hronková a je mi 21 let. Jsem studentkou druhého ročníku Vyšší odborné školy Jana Amose Komenského v Ostravě. Během studia také pracuji, a to v jedné z ostravských kaváren jako baristka. Mezi mé další záliby patří jízda na koloběžce nebo plavání, také ráda chodím na hory. Po dokončení studia bych byla ráda novinářkou nebo pracovala na pozici tiskové mluvčí. Jmenuji se Viktor Krus a je mi 22 let. Narodil jsem se v Nové Míčině a studuji Vyšší odbornou školu v Ostravě. Mediální obor jsem si vybral protože mě zaujal a baví mě psaní. Mezi mé koníčky patří sport, literatura a film a v budoucnu bych chtěl dělat redaktora.